Ahoj, mé jméno je Richard Salama a vítám vás u dalšího vlogu. V tomto vlogu budu vyprávět o tom, jak jsem já zhubl, protože mi pár lidí píše a ptá se mě, jak jsem zhubl a jak jsem nezhubl. Nebo kolik jsem zhubl, zhubl jsem za 4 měsíce přes 22 kg, trošku víc jak 22 kg, už teď přesně nevím, nebudu to počítat. Ale pak jsem si dal trochu pauzu a přibral jsem trochu, takže už to zase rýsuju dolů, takže se to zase spravuje a při vyšší váze mám ještě lepší postavu, než jsem měl předtím. Řeknu vám jedno pravidlo, jak byste měli dobře zhubnout. Prostě nezačínejte hnedka s ultra dietou, prostě, že hnedka prostě jíte, dneska si dám špekáček, všechno možný, tady nasolím do sebe hranolky, KFC, masná jídla, tuky, špekáček, všechno možný. A prostě hnedka zítra začnu, omezím jídlo, dám si 1/3 jídla a prostě každého jídla 1/3 a budu hubnout, což je kravina. Takhle to akorát rychle, to tělo si na to nezvykne, sice začnete hubnout, ale za chvíli se to zastaví. A jak přestanete, tak naberete ještě víc, než jste vážili předtím. A to si myslím, že není priorita. Priorita je hubnout sice trošku pomalejc, ale půjde to a rychle. Ty první změny se ukážou opravdu rychle, to vám říkám já. Ze vlastní zkušenosti řekne to jakýkoliv youtuber, co natáčí ty videa na internetu, vám to řekne kdokoliv. Já jsem to zhubl tak, že jsem normálně začal jednoduše z nějakého dna od 28. srpna 2013 jsem začal. Normálně jsem si dával menší porce. Moje snídaně byly normální mysli, nějaký mysli s mlékem. Gramy se nepočítalo, normálně se tam nasypte mysli, podle chuti kolik sníte. Ano, sypal jsem si někdy, kolik jsem nesnědl, ale nasypte si tam tak, abyste to snědli a když tak, jestli ještě budete trochu ladit tam mlíko, to vás nasytí trochu. A pak jsem šel do školy, jako to není jako ještě jídelníček do prázdninách, ale takhle jsem taky jedl o prázdninách. Do školy jsem si dal 2 až 3 jabka. A když byly 2 jabka, tak jsem tam dal nějaký vajíčko, možná 2 vajíčka na chuť, aby jsem měl nějaký ty bílkoviny po ten den. Na oběd jsem měl to, co bylo doma. Jestli je to tučný, tak jsem si to dal míň, nebo jestli jste dospělí, nebo jestli si umíte vařit, tak si nějaký uvařte jídlo, ale fakt si vařte docela trošku víc. Ale omezte trošku ty tuky. Jenom to omezte, nevydělávejte úplně z jídelníčku. Ani sacharidy, ještě budete potřebovat. Pak jsem měl, myslím, chleba, nebo možná toast jsem si něco dával, jsem to střídal. A před spaním jsem si dával po tréninku koktejl. Normálně koktejl jsem si mlíko, banán, aby to měl jako chuť. Buď sušený mlíko, nebo sušenou syrovátku, obyčejnou, nebo sušený bílek, to byl fakt hnus. Takže já si nestěžuji, třeba když dostanu od Aminostar, všichni si stěžují, že je to hnusný. A ten, kdo jedl sušený bílek samotný s vodou, tak opravdu mu bude chutnat všechno. Pak jsem si dával teda mléko, banán. Dřív jsem si dával ještě vajíčka, ale to bylo už moc na tu noc. A ještě moc vajíček za ten den. A taky jsem dřív cvičíval o 8 a o 9 jsem si dal takovou kalorickou bombu před spaním. To byl otřes, to bych nedoporučoval vůbec. Takže bych si dal po tréninku třeba o 6, o 7. Mezi 6 a 7 bych si dal jak se tomu říká, mléko, možná vajíčko, banán a sušenou syrovátku. Sušený mlíko, sušený bílek, cokoliv z tohohle tam dejte. Pak, až to budete trochu hubnout a bude se vám to dařit, až hubnete hodně, ten tuk hlavně, až budete chtít ty svaly vyrysovat, co máte ještě pod tím zbylým tukem. Tak teďka jste jak já jedu dietu 9 jídel denně, což si myslím, že bude každý, kdo je v dietě mít rád, takhle jídlo. Budete hubnout se endomorf, hubnu pomale, ale takhle budete hubnout i ektomorf. Ektomorfům bych spíš tu dietu moc nedoporučoval, to bych jedl spíš, aby jedli víc maso a sacharidy. Tuk trochu vymezili, ale hlavně jedli hodně, aby se ty svaly vystavěly. Ten ektomorf bude nabírat ty svaly pomalu a hubnout strašně rychle, ale bohužel hubnej ty svaly. Takže vám ukážu, co jim dám. Mlíko, nemám žádný nízkotučný, polotučný, normální mlíko s mysli. Normálně mysli, tady 1 až 3,5 lžičky. Normální jídlo. Pak jdu do školy, to snídaní mám v 6:45. Do školy 8:45, první přestávka. Půl normálního síru kotyč. Tak půlka nějak do poce to sníte. 75 gramů síra si dáte. Je to jako pohoda. 10:45, třetí přestávka ve škole. Dávám si zase půlku. Dojídám to. 12:45, přestávka ve škole nebo volná hodina. Nebo
nebo si tam 12.35 nebo 12.40, když to nestíhám. Jako není to dobrý jest jedna za hoďku a 55 minut, ale musím si takhle dát. Normálně si uvařím kuře, dám si kuře. Normálně dobré jídlo. Dám si půlku kuřete, ne celýho, ale půlku nějakého vařeného masa kuřete, třeba nohy. Nohy bych si dal možná jednu celou, nebo si dám prostě půlku prsa kuřecího a tomu si dám brokolici. 14.45, což už jsou doma, nebo když jsou ve škole, mám odpoledko, tak to tajně sním. A dojím to normálně, brokolici taky dojím, aby mě to nějak nasytilo bílkoviny, co se budu na svaly a žádný sacharidy vymezím, abych to vyrysoval, co mám. Jsou doma, 14.45, v 15.35 jdu na trénink. Nebo v 15.30, no 15.40, no. Dnes takhle jdu na trénink. Trénuju do 17, možná trošku díl, ale to ne. Do 17 ještě míň, abych si chtěl nachystat jídlo. Nachystám si 2 až 3 vajíčka, normálně si dám takovou sklínku, do toho si dám 2 až 3 vajíčka, rozmíchám to vidličkou a dám do mikrovlnky na 2 minuty. Uvaří se to, já si to nechám vychladnout, protože je to docela dost vařící. A udělám si k tomu toast, normální toast. Protože to tělo ty živiny potřebuje, sacharidy, bílkoviny, aby to jakoby se ty svaly nestrácely a zároveň se ten tuk pálil. Po tréninku a po tomhle jídle si už nic moc nedávám, omezím sacharidy úplně na minimum a dávám si jediný moje poslední jídla 2 denně je 7 hodin a já si dávám protein, vodu a 1 odměrku proteinu od Lactofitu nebo od Prominu, co. Teď nevím, 2 firmy to prodává. Jedna Lactofit to myslím vyrábí a Promin to prodává. Nevím, fakt, nebudu moc dělat reklamu. Normálně a pak před spáním o 9, aby se ty svaly přes noc nespalovaly na energii a neukládaly se jako tuk, tak si dám zase odměrku 1. Normálně, nic těžkého. Nestojí to moc a je to podle mě hodně výhodný. Stojí to, nebudu to říkat cena, ale do 500 to stojí. Nic drahýho a dobrý je to, hlavně dobrý. Tohle je fakt dobrá firma, na mě to teda funguje dobře a doporučuju. Jinak, co bych ještě mohl udělat, no. Takhle jsem já teda zhubl, já jsem že to trochu prohlídnout, tak jsem trochu zhubl, dám to teď. Normálně jak vypadá, jestli sáhnu. Nohy cvičím taky, ale já vám asi moc ukazovat radši nebudu, protože vypadám strašně. Jestli si teďka možná sundám tričko, no asi se sundám a ukážu se vám trochu. Nedivte se, že nemám břišák, jak mám na fotkách, protože každý fitness model nebo nějak tak vždycky, když se jde vyfotit, tak třeba den nejí. Prostě ráno se jde nafotit a pak se jde třeba dát něco nezdravýho. A jak jsem se možná přeřekl, že do KFCčko můžete mít. To je maso, to je kuřecí maso. Sice je to obalený strovankou, tu strovanku jíst nebudete. Jinak je to normální maso kuřecí, takže si třeba tu strovanku nedejte, nebo já si dávám tortilu. A je to strašně dobrý a hodí se to do objemu. Jinak fakt se nedivte, protože jestli já jsem teďka v dietě, tak hodně piju, protože voda taky spaluje tuky. Podle mě to funguje tak, že to tělo pořád něco dělá, pořád se snaží pracovat, takže ta voda, se tam nejsou žádný živiny, to tělo prostě bude pracovat a nic si neukládat. A ještě když máte hlad a tělo, než budete mít další jídlo, než to tělo začne spalovat ty svaly na energii, tak se ta voda taky hodí, protože ono to tělo nebude mít čas pálit ty svaly, bude to mít čas tady pracovat s vodou. No, jsem tady ukážu, jak trochu spravím. No. Takhle vypadám teďka, no, sice nevypadám zase úplně nejlíp, ale nevypadám úplně nejhůř. Trochu jsem to spravil v té dietě. Jako nedivte se, že nemám břišáky, protože se jí přepitej dost, no. Trochu víc než dost. Někdo říká, že jsou úplně vychrtlej na těch fotkách, já si myslím, že to zase tak úplně není pravda. Jdu to teďka se oblíkám. Mějte se jako, kdyby si měl vyfotit ráno, což jsem třeba přes noc nepiju, tak to tělo je určitě o dost ploší a určitě vyrysovanější. No nic, toto je moje dieta a takhle se stravujte, jestli chcete mít svaly. Tak já se s váma loučím u dalšího videa a mějte se dobře. A víš něco na závěr. I když já jsem nikdy objem nejel, nepotřeboval jsem. Já jsem endomorf, takže mezomorf, endomorf ten objem nepotřebuje. Takže nemusíte se ničím spát
prostě rýsujte hnedka ze začátku. Protože když mám tady tak, neříkám, že to je velká ruka, ale ještě jsem objem nejel. Nepotřeboval jsem objem. Takže takhle. No. Takový svaly mám, i když jsem, sice nejsem moc extra, ale takovýhle mám, i když jsem nejel objem. Objem pojedu až na podzim, což jsem tento rok vynechal, protože jsem měl tu dietu. A no, to je asi všechno a budu se na vás těšit do dalšího videa. Čau.